Tak, kategorie žáků. Tady byla situace obdobná, opět na ostatních rejlových pozicích rozhodovalo pomocné hodnocení, a to tentokrát ještě těsněji, neboť hráči na druhém, třetím i čtvrtém místě dosáhli shodného výsledku 233 rán a rozhodovalo tedy poslední lepší zahrané kolo. Na třetím místě s posledním kolem 83 se umístil Mikuláš Vojtěšek, Pardubov klub Ostrava. Na místě druhé, poslední kolem 80, Roman Pivoda, omlouvám se, co je Goferia Golf Club? Goferia Golf Club. A národním mistrem v kategorii žáků pro rok 2022 se z celkovým skóre 220 rán stává Štěpán Plášek, Golf Club Ostrava. Vítěze poprosím zase doprostřed. Tak.